jsme v Itálii, tady už stojím vlastně, už jsme tady druhý den. Včerejšek jsem vám netočil, protože vlastně včera jsme byli celý den na pláži a udívali jsme si to i tak. A dneska buď půjdeme taky na pláž, ale nebo to ještě nevím. Každopádně tady to je přesně, já nevím, jak se to vyslovuje, každopádně tady to máte napsané tady. Miss Koleši, tak a vlastně asi můžeme jít do videa. Je 9.49, já vám tady ukážu asi takový výhled. Je to tady hezký. Akorát tady vidím, že máme city play. Nevím, jak se tam dostal, víte. Čepínek. Zkusím ho vyndat. Teď snídám. A asi uvidíme se na pláži. Tak lidi, jdeme k moři. Tamhle je moře. Tak asi můžeme jít. Je tady vlastně třetí den a jdeme, no nejdeme, ale jedeme autem do Benátek. Je tady prostě hustý, slunce pálí, proto jsme se teď mazali ještě krémem. Schválně jsem vám to zrychlil trošku, no. Tak a už se asi uvidíme při cestě nebo ještě v autě, s tím si nejsem jistý. Už jsme v San Marínu, tamhle vidíte je moře, jo, teď to byla blbá kvalita, jinak výhled tady je krásný, tak uvidíme se nahoře na hradě a jinak omlouvám se.